Vítám vás, přátelé, u dalšího paření s Teou, což je úplně stejná blbina, jako třeba, nevím, chlastáme s Dádou, nebo tančíme s Karlem, ale ono je to celkem jedno. Takže dneska si uvaříme takovou pravou italskou specialitu pro chudý lidi. Respektive, ono už to asi nebude moc úplně pro chudý lidi, protože to je parmezán, slanina, vejce, což to je nevadí, ale v Itálii je to furt populární, jako jídlo pro chudý. Jmenuje se to špagety carbonara, co na to budeme potřebovat. Já používám 150 gramů slaniny, krájený na malý proužky. Do toho používám 100 gramů pravýho parmezánu. Ještě ho tak namazat na chleba, nemělo by to chybu. A 8 žloutků. Bílky už sežral pes, jo. Takže, první co uděláme, že si do mísy vyklopíme ty žloutky. Efektivně. Jo. Ani kapka na zmar, totiž na zdar. Jo. Tak, žloutky. A do toho překvapivě si vyklopíme parmezán. Promícháme tuhle tu krásnou směs. Vzhledem k tomu, že ten parmezán je docela slaný, tak to nemusíte ani solit nic. Uděláte z toho takovouhle pastu. Tak. Pak si rozehřejete pánev, když vám to teda chytne. A do té pánve si mrsknete pěkně tu slaninu. Nemusí být moc, ta slanina je tam víceméně jako tak jako na dochucení. Jo. A vlastně nám dodá ten tuk. Předtím jsem si připravila špagety. Bohužel to nejsou teda špagety, které nelepí, ale ono je to celkem jedno. Každopádně, než se nám udělá slanina, tak si vezmu špagety a promíchám je. Teď mě vezmu takhle. Jo. Teď já to zahrábnu ty pazoury, jo. Jak? Dám si tam tak přiměřeně. A pořádně to prohňahňám s tím vajíčkem a s tím sejrem. Nebojím se toho. Jo. Hezky. S tím zakvedlám. Udělám to úplný bajkonur. Aby se nám ty vajíčka s tím sejrem nalepily pěkně do těch špaget, jako když někomu vrazíte vyžvejkanou žvejkačku do fousu. Musí to mít zhruba stejnou konzistenci. Jo. Aby to vejce taky z toho nešlo úplně dolů. Jo. Tady to můžete vidět, tak jsou krásně nalepení ty kousky sejra. Pozitivní je, že po vzoru Jirky Babici, když nemáte špagety, tak tam klidně dejte jiný těstoviny, je to úplně jedno. Pěkně si uděláme slaninku. S tou slaninou to úplně nepřeháníme, aby si lidi moc jako nezvykali. Jo. Ale musím házet po zemi, ale už je celkem jedno. Musím házet do bordu.
Takže, když je slaninka takhle ready, tak to vezmu a mrsknu to do toho. Pořádně to do toho škrábnu. Jo. Ani nudle na zmar. A teď to pěkně promíchám, aby se slaninka dostala. Aby se do každého strávníka dostalo. Dáme ze všech stran pořádně. V podstatě to taková italská obdoba mňamky, kdy v Čechách ženský dělají těstoviny s párkem. Tak je to docela podobné. Tady je rozděleno v tom parmezánu. Když to máte takhle moc hustý, jak tam můžete vrazit trochu smetany. Aby vám to udělalo jako lepší omáčečku, ale nemusíte. Je ochutnávat. Nepotřebuje to moc času, je to jednoduchý. Na italský poměr je to levný jídlo. Ostatně jsou to špagety carbonara, což je v podstatě uhlíčký špagety. No, a je to hotový. Takže se mějte pěkně a u dalšího vaření se budu těšit. Adios.